Takže já jsem byl Pavel Filmy a vydám vás u videáře prvního dílu ze hry Classic Dead a tady se mnou Brufo 0905 neboli 3415 neboli Black Warrior 1510. Vždycky nějaký čísla, to je tak divný. Je žádný čísla, ale nemám. Yes. V jednom jinak omlouvám se, že... Davide, v jednom... sorry. Jmenuji Paulor, v jednom máš čísla. Době Racer 3090. Samozřejmě už nejde. Jo, jinak někdy budu hrát na Době Saha. Že si tady prostě změním skin a udělám si to tak, že prostě Doběla jsem mu, neboli sobě tomu jinému, který má ten skin. Prostě naházím všechny moje věci, které mám za tohohle. A budu to normálně přeházaný. A samozřejmě už nikdy hrát nebudu. Má tam server. Ne, Davide, pokud mě, please! Hej, že máš jako vyštěství, že jsem neskapal. Počkej. Ani se potřebuje. Tak mě pojď, já ti to vybudu. Co jsi říkal? Pojď mě! No jo, pojď vole. Nebo Google, se já nechci, já si chci nechat svýho syra. Ale já chci vypadat zase tak. Vypadat jak právě svat, hele. Pěkný. No jinak vám půjdu ukázat moje pravé zbraně, tohle jenom tak jenom našel. Takže tohle AVP a tohle AKško. Skvělý, a šařskou barvou. Takže jako dobrý, já tady to náboje. Já jsem to viděl ve filmu. Jestli potřebuješ, tak jsem našel teďkon s Ákou. Sapresor a grip. Ani ne. Ale víš, co my potřebujeme? Pomstu se jednomu hráči. Ukážu ti módní přehlídku. Koukej se na mě. Nejdřív vypadám takhle. Ne, musíš šali jako schodit jako módní přehlídku. Tak devítka už vyzal. Takže nejdřív vypadám takhle. A pak... Králicí ouška! Že viděl. Ale nakonec, proč tady teda, proč se chceme... Počkej, ty jsi mě viděl? No viděl. Hej, takže, potřebujeme jednu věc. No, hej, teď potřebujeme jednu věc, a to je jedna. Potřebujeme se pomstit Leopoldovi. Leopoldovi. Musíme se mu pomstit. Ale já ti neslyšel celou dobu, co? Leopolda. Musíme se pomstit Leopoldovi. Protože nás zabijel. Leopolda. Ale mě taky. Ale mě sebral mýho oblíbeného sportera. Krištof, vy to rozumí? Takže já nevím, jak vy, pánové, ale počkej, je tady, jo, je tady. Dole na zemi. No, tak to není dobrý zavět. Tady je někdo ten. Kdo? Někdo tady je, jak se tomu říká? Lukasino? Ne. Někdo tady je... Španěl. Kde? No píše španělsky. Konečně, chlapi, jsme z toho venku. A jo, bak Ola, která mluvila... Můj Pavel, ano. Jsem se... pomstu. Hele, tamhle náš barák. Já nechci... To vypadá jako synu amerického prezidenta. Hej, už se stalo. Hele, a na zahradě předaná Alfa. Tak Obama. Lula, Sagera, Numata, Yalaga, Widio Parabuda. Spoustu lidí má Tak jo, co se kurve. Chceš mi tím říct, že by
chodit za ženou? To se nedá rozbalit, to líze. Já tady vítám těch sračkách, mám to úplně brýle, tak mě prosím tě neprovokuj, jo? Já tě neprovokuju. Můj bláma dneska stejně služí. Já už to chci použít, tvém čtyřku. Já už to musím použít. Za chvilku použiješ. Nech to, utahote. A řekněme Ale rychlo. to můžeme klinaři, nebo taky někdo A řekněme tak, že potřebuju... Dovedete se píši do chatu. Sadu, Sabina, Gada, Buzujela, multiplayery, Alicia, Ilsemana. Já už jsem teď nasraný, že mi to nedačí zapíchnout tamhle do pole. Vidím hráče. Kde? Tamhle na ty věži. Ale nechte toho. Jo, zrakl jsem se. Podej síle. A když se náboje. Uhni. A pokud to bude Chtěl se jim Wow. Už se. Skoro jsem dosejmul. Pojď sejmout, když on tam ještě je. Proboha, go sejmi. Děkuji za buráčky. Sejmeš ho. Tam někde. Ne, nehrabej tam. Tak ho zabij. Nemůžu teď. Jako já se aspoň snažím zabíjet. A kam šel? Jo, tak kam šel? Šel se schovat do tudy. Když ho vidíš na tom bílém baráku. Já se do něj snažím. Já se snažím cílet místo tebe. No tak já žeru buráky a jen to jedu. Já vidím dalšího hráče, který na nás míří. Na mě už ne, já jsem na homu. Když tak mu dám pouta, já mám. Ber meso, dělej, 3, 2, 1, teď. A rychle na něj. Já tě budu krejt. A kde je, kurva? Tam Vidím je. hráče, jo, aha. Kde je? Já tě vidím. To je jedno, jak si vidí, kde sám ten hráč. Ponehod meso. Dobrý. Já jsem tam, ale vidím tě. Já tě nevidím. Já tě vyhlížím. Tak si já ti říkám, že máš si dva meso, ty blbče. Nemůžu. Musíš. To je šedlůj. Oh my god, on je tady, on je tam. Za tebou. On má fakt po tobě reálně zombie. Já ho zkusím omáčit. Nebo to ale, že já se pak nedostanu. No, musím použít prostě. Ale, kámo, Pojď ho zabít. Ruky. je po něm, dej, dělej. Dělej, je po něm. Už jedu, ber skoro všechno. Ten game si mi... Já mě zabil, dělej, ber mu sekne. Ne, mě taky zabil. Já beru jeho věci. Mám nějaké věci. Mám skara. No, on mi vybral věci. Vybral mi věci. OK, počkej, já tam jdu. Bez k. Kde je? Tady, Já nevidím. dole. Aha. Kde je dole? Jo, já přestanu. Oh. Nice. A tak dělej, já poberu ty věci. Tvoje. Super, já jsem. Mám tvoje věci, ale mám pomalu nohu, takže mi nejprve nejsem na zlomeninu. Ale já nemám. Neboj se, mám všechny tvoje věci. Mám Swat Clothing, Bunny Ears, Drumstalek plnej, Fide Exe, tak Gate, tak lidskou helmu, Grip, Akok a náboj a 30 RR dostanak. Ty nemáš moji čtyřku. Mám, Dobrý, tak mi dáš, pojď na. jo, ale já potřebuji nejprve něco na zlomeninu kosti. Prostě já zlomenou nohu potřebuji něco. No, ale já nic nemám. Jako já ti to i tak dám, ale jenom že říkám, že to potřebuju. Dělej, pojď. Počkej, já zkusím prohledat backpacky.
Můžu? Tady ne. Ale dělej, já i krvácem, jako. Ty i krvácíš. Zavolejte hned zpátky, nashledanou. Ano, prosím tě. Tak počkej, tady mělo mít. No to je jedno, tak my už to asi ukončíme a doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, zanechte like, dejte odběr a určitě s vámi se u dalšího videa a čus.